Já ještě mám takový malý dotaz na pana starostu, na vás konkrétně, jestli jste se osobně nějak zajímal o problematiku do vybavení hřiště v tom, co už jste měl. O tu problematiku jsem se začal zajímat v okamžiku, a je to týden asi, nebo 14, nevím přesně, kdy jsem skutečně, jako nikdy jsem do toho oficiálně nestoupil do toho jednání, ale protože jsem byl dotázán občanem Dočkal, nebo myslím, že se tak jmenuje pan Dočkal, tak jsme se o tom začali bavit a já říkám, pokud existuje v té věci nějaká nespokojenost, že by tam mělo být to nebo ono, a mám by se jednalo nějaký dětský domeček, tak se obraťte přímo na mě. Prosím vás, přijďte sem, já si to vyslechnu a učiním nějaký rozhodnutí. Protože zatím je to, řešil to pan tajemník a pan Čerma, správa majetku. A obrátili se teda občan? Zatím nikdo nepřišel. Jo, protože nevím. Čeká, tak můžete, pokud máme s nima vztah nějaký, tak ty pořekněte, že prostě, nebo si můžeme přímo na sobě pamatovat a zavolám, ale já nemám žádný číslo, musel bych tam zvolit. No. Ten pán je aktivní pan Dočkal, inteligentní pán, který mi tohle to jako nastínil, takže já jsem říkal, pokud jste tam nějaký problém, tak ze mnou přijďte s manželkou. Já to prostě nějak udělám. Děkuji. Prosím, další.